V životě jsem už potkal mnoho velmi úspěšných a bohatých lidí. Většinou to byly lidé, kteří zasvětili svůj život honbou za výsledky, za výkonem, za penězi, za tituly. Když jsem si pak s těmi lidmi povídal, tak jsem zjistil, že často nejsou v životě šťastní. A já jsem si říkal, jak je to možné? Jak je možné, že někdo, kdo má mistrovské tituly, kdo má hromadu peněz, skvělé výsledky, nepociťuje v životě štěstí? Tohle ale není případ dalšího hosta mého podcastu, za který jsem tentokrát vyrazil do Novohradských hor. Nepotkali jsme se v našem podcastovém studiu. Já věřím, že dalšímu hostovi se podařilo najít balanc mezi skvělými výsledky, mezi výkonem, mezi rozumem a srdcem. Martin Rozhoň vydělal hromadu peněz a dneska buduje krásné místo v Novohradských horách, kde nás přivítal. A tak já doufám, že si jeho zkušenosti vezmete k srdci a že si naše povídání také užijete. Jmenuji se Lukáš Eder a věřím, že kvalita našeho života je odrazem způsobu našeho myšlení. I proto jsem v lednu 2020 založil tento podcast. Vychází každý všední den a mou ambicí je měnit životy mým posluchačům. V tomto podcastu najdete myšlenky, co vám s tím pomohou, ale i rozhovory s lidmi, kteří mají co říct, tak například psycholog Petr Pacher. Psychologii platí princip, že to, co jsem si dovolil dělat po nějakou dobu v tom vnějším světě, tak abych uvedl do pořádku v tom vnitřním, tak to zabere tak třetinu doby. Někdo proto, aby uspokojil svoje ego, musí zaplatit stovky milionů v autech, tryskáčích, holkách, drogách, já nevím v čem všem. A nebo také podnikatel a DJ Jiří Stabla. Můžu vám říct, že na začátku konopné cesty mě odsuzovali úplně všichni, byla to rodina, byli to všichni mi říkali, že se mi to nepovede, že mi za to zavřou. A proto bych chtěl říct, že asi nejlepší pohon, který můžete mít v životě, tak je to láska. A mnohem více inspirativních rozhovorů, ale i myšlenek najdete v podcastu Myšlením na vrchol. Vaše denní dávka inspirace pro lepší na vrchol. Život. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Přivítal nás Martin Rozhoň, investor, podnikatel, přivítal nás na svém krásném místě, místo pro léčení těla i duše v Novohradských horách. Děkujeme za přivítání, Martine. Jste vítání. Díky. Pro mě je to trošičku netradiční podcast, protože já jedu hlavně audio, ale řekl jsem si, že jdem na takhle krásné místo, takže by byla škoda nepřinést trošku toho vizuálního podkladu. Takže já děkuji ještě jednou za tu možnost. Pro ty, co vás neznají, tak Martin Rozhoň z nuly vybudoval velkou firmu Vivantis s miliardovým obratem. To byl podnikatelem. Pak firmu prodal, stal se angel investorem a dneska buduje tohle krásné místo. Co vás tomu přivedlo do Novohradských hor? No musím říct, jak to takhle vlastně říkáte, tak že to jsou pro mě jako minimálně dva, možná až jako tři úplně jako diametrálně jiný životy. Protože vlastně 18 let jsem budoval tu e-commerceovou společnost Vivantis, tak to byl nějaký jeden takovej relativně monotónní, byť jako velmi zajímavý jako část mého života. Pak jsem se rozhodl, když jsem tu firmu prodal, protože už toho bylo na mě hodně, 300 zaměstnanců, vyhořel jsem u toho, takže to bylo hodně náročný, tak jsem se rozhodl jí prodat a pak jsem se rozhodl investovat do startupů, do takových, který mě nějakým způsobem dávají smysl ve smyslu toho, co dělají a do lidí, kteří za nima stojí. Já říkám vlastně trošku s nadnesem, že investuju do lídrů s dobrou karmou. Takže to byla druhá taková etapa životní, která vlastně doteď trvá, ale už zase se přelévá v další jako etapu. A nedávno jsme vlastně před 3-4 měsíci oficiálně koupili se ženou tohleto krásné místo, kde teďka budujeme regenerační centrum pro duši a pro tělo. A je to zase úplně jiná etapa života a jiný způsob mý práce, jiný způsob fungování a tak. Dokázal byste dneska říct, že tohle místo je pro vás splněný sen? No určitě. My jsme měli vlastně se ženou vizi už někdy 12 let, když jsme se potkali, která nějak postupně skonvergovala do toho společné vize toho léčivého místa pro tělo i pro duši. A dlouho jsme čekali, než se ta vize naplní. Předtím jsem na to neměl prostor časový ani finanční, protože jsem měl tu firmu. Pak jsem teda zase neměl ty startupy, nebo ty mám doteďka. A chtělo to prostě nějaký správný čas, aby se ty věci potkaly. Já jsem rád, že tady sedíme a že tenhle ten náš splněný sen se začíná realizovat. My když jsme začali natáčet, vy jste mi vyprávěl, jak jste objeli asi 100 míst po České republice.
než opravdu to zarezonovalo tak, jak jste si představovali, tak, jak jste si přáli. Je to přesně tak, jak jste si to vysnili v těch svých snech, nebo to třeba i přečilo vaše představy? No, my jsme si postupně jako stahovali ze zhora, když to tak řeknu, tu vizi, tak jako jak by to mělo vypadat, kde by to mělo být, jaký by to mělo mít parametry, a ta se jako racionalizovala do nějakých asi 30 bodů, které jsme měli sepsaný. A jezdili jsme dlouho po celé republice, byli jsme právě na možná víc než 100 místech, které na internetu vypadaly, že by nějak mohly do toho našeho povídání vizionářského zapadat, a nikde to nebylo ono, bylo to třeba na 70-80%, ale vlastně jsme si říkali, jako není to úplně 100% a dělat takhle velký projekt, když to člověk necítí opravdu, že to je na 100%, tak jsme nechtěli. Takže jsme ty místa zase opustili a teprve až když jsme přijeli před rokem v červnu sem, tak to u nás opravdu jako zarezonovalo a řekli jsme si, jo, to je ono. A opravdu to místo splňovalo všechny ty parametry. Jediný parametr, který byl trošku jako, nebo je takovej zatím problematičtější, tak je ta dostupnost, protože to je opravdu na kraji republiky. Jsme tady vlastně skoro u rakouských hranic. Ale oni, až sem dodělají tu dálnici příští rok kolem Budějovic, tak to bude zase o kus jako příjemnější ta cesta z Prahy nebo odkaďkoliv odinut. A co bylo navíc, tak bylo to, že to místo vlastně už stojí, že tady vlastně dneska už můžeme sedět tady v tomhletom krásném objektu na našich 35 hektarech vlastně obklopených loukama. Protože v té vizi my jsme si mysleli původně, že koupíme nějaký pozemek nebo nějakou ruinu a že budeme vlastně jako stavět na zelené louce. Což by v dnešní době úplně jsem nechtěl absolvovat, protože ceny a dostupnosti materiálu a všeho jsou jako šílený. Takže děkuju nahoru, že nám to poslali už vlastně takhle hotový. Mně napadá možná ještě jedna věc, než se dostaneme víc k tomuhle tomu místu. Vy jste sám zmiňoval, že když jste budoval Vivantis, tak než jste ho prodal, tak jste vyhořel. Já vím, že jste o tom mluvil už mnohokrát, v mnoha podcastech, v mnoha rozhovorech. Co mě ale trošičku zarazilo, co mi jako úplně není jasný. Jak je možný, že někdo, kdo založí web celostní medicína.cz, někdo, kdo se zajímá o alternativní léčbu, o osobní rozvoj, vyhoří třikrát? Tak jak to, se tomu říká, jako nerozumím. Pod svícnem je největší tmane. Tak já jsem to založil právě z toho důvodu, že jsem potřeboval nějak kompenzovat nějaké svoje nedokonalosti, ať už jako zdravotní, nebo osobnostní, nebo psychický, nebo jak to mám jakoby říct, tak proto jsem se vlastně já začal zajímat o tu celostní medicínu, alternativní medicínu a tak dále. A můžu říct, že jako díky tomu i přes jako poměrně vážný onemocnění v minulosti jako jsem tady a myslím si, že je zdravější než před třeba 10-15 lety. Takže určitě v tomhle to mě to pomohlo. Ale jsem možná trošku víc jako nepoučitelný v tom, jak jsem jako beran, který prostě jako, jak se říká, jde proti té zdi a mám nějaký osobnostní nastavení, jsem jako perfekcionista, workaholik a tak, tak byť jsem si toho vědom už mnoho let, tak bych řekl, že doteďka se mi některé věci úplně třeba nedaří 100% tak, jak bych si představoval. Takže sice teďka nejsem workaholik, že bych seděl u počítače 12-15 hodin, jako to bylo jako vlastně ty dlouhé roky. Teď tady venku kmitám s lopatou, kolečkem, rýčem a vším možným, co je jako potřeba. Ale furt prostě tam jakoby ta potřeba jako toho výkonu a práce jako u mě je. No. Ale jsem rád, že už je to zase, bych řekl, tak jako zdravější na čerstvém vzduchu a jiným typem práce, než že si člověk jenom vaří hlavu toho počítače. Nemáte tak trošku pocit, že ta naše společnost, tak jak jsme si ji tady dovolili vytvořit, tak jak tady dneska žijeme, že nás všechny programuje jenom na ten výkon a že přesně jako zapomínáme sami na sebe a jenom jedeme, jenom aby jsme měli splněné cíle, aby byly ty tabulky v tom Excelu jako hezký, aby jsme tam viděli ty rostoucí grafy a tohle jako nám má dávat ten životní smysl. Jasně, určitě. Je to tady prostě tak nastavený, jako společnost jsme si to tak nastavili, už jenom ten hlavní ukazatel HDP, že jo, hrubý domácí produkt, který prostě musí nějakým způsobem, jako ta ekonomika neustále růst a růst, že jo, ale kam, jo, tam jako někde přece jako musí být nějaký strop.
Mně se v tomhle tom líbí Bhután, že jo, kde mají hrubé domácí štěstí. Ano. Nevím třeba přesně tu metodiku, jak to měří, ale určitě si myslím, že to je vlastně jako lepší a udržitelnější způsob fungování, než my, kteří se tady honíme právě za těmi výkony, penězi a tím hrubohmotným majetkem, který stejně zjistíme, že nám ve výsledku příliš toho štěstí nepřinese. Samozřejmě je potřeba jako někde bydlet, něco jíst, něčím jezdit a tak dále, ale vlastně ta naše honba jako zatím neustále víc a víc jako ve všech těch aspektech. A i proto vlastně děláme tohleto centrum. Jo. To vlastně se možná trošku vracím, jak jste říkal, proč to děláme, nebo co nás k tomu dovedlo. Tak i vlastně ta moje vnitřní zkušenost, že honit za penězma jako je sice fajn, ale úplně to nepřinese to štěstí, tak nám smysl dává právě pracovat jako sami na sobě, zvyšovat svoji jako úroveň vědomí, očišťovat se od všech těch našich právě programů, kde nás rodiče, společnost naprogramovali nějakým směrem a dostávat se vlastně k tomu opravdovýmu vnitřnímu klidu a vnitřnímu štěstí. Takže i z toho důvodu vlastně tenhle ten prostor je a umožňujeme vlastně do něj přijíždět lektorům a lidem právě za účelem tohoto. Jasně. Já si potvrdím i to, co jste říkal. Já sám jsem osobně potkal mnoho velmi majetných lidí. Někteří z nich patří mezi české miliardáře a upřímně, tehdy, když jsem je potkal, jsem cítil jako ten respekt, říkal, takhle vypadá ten úspěch, že jo. A když jsem je trošičku měl možnost víc poznat, tak jsem vlastně jako zjistil, že nejsou šťastní v životě. Jo, kolikrát žili na antidepresivech, měli rozpadlý vztahy, neznali svoje děti. A já jsem si tehdy říkal, tohle má být jako ten úspěch, tohle je to bohatství. Tak to sorry, jako to asi nepotřebuji. Přesně, mám jako podobnou zkušenost, taky znám spoustu bohatých miliardářů, spoustu mých kamarádů vlastně okolo mě, kteří prodali svoje firmy, nebo jsem se nějak s nima seznámil. A můžu říct, že jako vůbec tam není ta korelace, jako čím víc majetku, tím víc štěstí. Vlastně bych řekl, že když by se to statisticky zprůměrovalo, tak možná čím víc peněz, tím míň štěstí. Jako rozhodně teda u těch lidí jako tak jako extrémně bohatých, protože samozřejmě na ně je zase činěn jako extrémní tlak ve všech možných jako směrech, ať už jako času, to péče o ten majetek, různých prostě tlaků jako zvenku. Takže ta korelace je tam opačná v podstatě z mý zkušenosti. Já jsem se nedávno na tohle téma bavil se zakladatelem Kytlu, s Honzou Vokurkou, který zmínil v podcastu příběh Andrewa Carnegieho. A mně se vlastně ten jeho příběh strašně líbí, ale mi se líbí ta jeho myšlenka, kde on vlastně zmiňoval ve svých spisech, že finanční bohatství o jakýkoliv majetek je pouze zodpovědnost pro lidi, kteří to majetek získali, aby jej využili pro společnost, která jim umožnila ten majetek získat. A že jej nemají využívat pro svůj blahobyt jenom, nebo pro nějakou zhýřelost, řekněme. To se mi strašně líbí a rovnou řeknu tady k tomu jako moji motivaci vlastně. Já když jsem jako vlastně si přemýšlel, co s těma penězma, který dostanu z té firmy udělat, tak jsem si říkal, bylo by jako fajn podpořit mladý jako zajímavý lidi a projekty, aby oni si naplnili vlastně svůj sen, stejně tak jako já jsem se ho naplnil třeba s tím budováním toho Vivantisu. A současně, aby vzniklo teda něco, co dává nějaký smysl. Jo. Proto znova, jako říkám, investuji do lídrů s dobrou karmou, který mají vizi, která se mu nějak rezonuje. Takže do fajn lidí, který chci podpořit, který jako dělají na nějakém projektu, který mě nějak dává jako i společensky, i pro mě smysl. Takže to je vlastně to jedno využití těch peněz. A samozřejmě ideálně, když se zase na tom i ty peníze jako zhodnotí, ale není to můj jako primární účel. No a co se týče tady toho místa, tak já jsem chtěl s rodinou žít v nějakém jako krásném místě v přírodě, kde prostě ty děti by měly ty zvířata okolo a krásnou přírodu, klid, energeticky silný jako místo. Ale když jsem si sám jako navnímal, že bych si někde postavil nějakou jako vilu a tam teda jako jsme si žili jako rodina, ale vlastně bylo by to jenom pro nás, tak mě tam vůbec jako netekla energie. A proto jsme se vlastně rozhodli koupit a vytvořit takovýhle krásný místo, kde jednak teda my tady budeme poblíž jako žít, ale současně tohle místo vlastně děláme pro ty lidi, aby sem jezdili a oni vlastně se tady dobíjeli, regenerovali svoje tělo, regenerovali svoji duši a my budeme mít o to větší radost, když uvidíme, že vlastně ty lidi z toho mají radost, že vlastně jim to pomáhá, odvážej si tady z toho prostě nějaký pocit a nějakou změnu třeba i vnitřní a to nás vlastně jako na tom naplňuje. Takže vlastně svým způsobem potvrzuju to, co bylo obecně řečeno, že i u mě to takhle nějak jako vlastně je.
My jsme tady teďka v takovém sále, vy jste říkal, jestli to nebude moc EZO, než tady za náma bude ta soška. Otázka je, co je to EZO, mně se na vás právě jako líbí, nevím, jestli říct jako balanc, rovnováha, harmonie, ať si každý najde to správné slovo, ale jako přesně to, že vlastně děláte pořád ten, řekněme, výkonný, tvrdý biznis, prostě nejste žádný člověk, který by tady byl v batikovaném tričku a bubnoval prostě kolem ohně, jenom, řekněme. To taky dělám. Myslím si jenom, jako, že to není takový ten extrém, jo? Protože já často jako vnímám u některých lidí extrém, zase vydělají třeba hromadu peněz, nenajdou to vnitřní štěstí a tyto štěstí najdou ve spiritualitě a začnou odmítat jako třeba ten hmotný svět. Jo, a pak jako chodí všude bosky, všechny materiální jako život odmítají a jsou jako takový ty dva extrémy. Jo. A najít mezi tím ten jako zdravý balans, kde já se cítím dobře, cítím se třeba prospěšný pro společnost a proto se mi to jako líbí. Jo, proto jsem mi říkal, naopak nechme to tady. A on vlastně i ten Buddha mluvil o té vyváženosti, že vlastně ten život je jako ten balanc mezi všemi těmi jako extrémy, protože přesně my jako lidi máme tendenci jít do nějakého extrému. Buď teda jsme čistě jako materialistický a nic prostě mezi nebem a zemí neexistují a zaměření na ty peníze a logika, hlava, že jo, racionalita. A nebo zase máme tendenci si hodně ulítávat do toho jako EZO a jenom jako pocity a prostě peníze jsou špatný a prostě já nepotřebuji majetek a tak dále. A vlastně všechny ty extrémy, ať už to vezmeme tady ten třeba materialistický, nematerialistický nebo další extrémy, nejsou jako dobrý pro nás. A za mě je jako super hledat právě ve všem ten střed, jako jo, ve všech jako oblastech toho života. A tam si myslím, že potom je ten vnitřní klid a vlastně s tím spojený i to štěstí. Jo, že to štěstí pro mě není nějaký, jako že prostě jsem vystřelený a prostě jako z nějakých jako externích věcí. A neustále musím hledat jako ty vzruchy, jako, ale spíš to, že jako jsem uvnitřněný a že jsem vlastně v tom svém středu a v tom jakoby tichým klidu, jo, kde není ani nějaká jako třeba mega jako radost a mega jako nějaká jako oslava, ale prostě takovej jakoby ten tichej jakoby klid, to je třeba pro mě to štěstí, který se snažím jako u sebe hledat a neustále vlastně na tom jako pracuju, abych ten balanc vlastně získal. Už jsme se o tom bavili, že třeba furt jsem ještě hodně ve velkém extrému, tím, že jsem třeba workoholik a perfekcionista a tak. A se to snažím tady kompenzovat nějakýma jinýma věcmi. Vezmete si to kolečko. Bubnuju u ohně. Možná my jsme teďka zavřený v tom krásném sálku. Vy jste mi slíbili, že mi poskytnete takový sestřih z dronu, jak to vypadá okolo. Tak pokud koukáte na YouTube nebo na to video, tak já vám tam teďka vložím to video, nebo ten sestřih, abyste viděli, o čem se vlastně bavíme. Jestli nás posloucháte někde v autě jenom na audio, tak se určitě podívejte potom i na YouTube, abyste to viděli. A my se k vám za chviličku vrátíme. Tak já myslím, že krásný, že to video mluví za vše. Tady je strašně důležitý, že nejde ani tak o ten objekt, který tady stojí dneska, byť ten je jako taky fajn, ale vlastně o tu okolní přírodu. My jsme tady vlastně v Novohradských horách, je to přírodní vlastně rezervace. A tady za náma kousíček začínal už pohraniční pásmo, kde 40 km k hranici vlastně desítky let nikdo nesměl. Takže tady ta příroda je opravdu člověkem nedotknutá mnoho opravdu desítek panenská. Let. Opravdu panenská. A je potřeba si to tady zažít, jít prostě tady na kopec, kde je vidět prostě celá Šumava i Alpy, do lesa, prostě jsou nekoneční lesy, nádherný prostě potoky a ta energie je tady úplně super. Takže když je to možný, tak určitě tady pobývám jako venku.
a dovnitř hold jako jenom třeba v zimě nebo večer, když už venku to nejde. Mně se docela zalíbila jako ta pyramidka na střeše, to jsem si říkal, cítíte to tady? Ono se říká, že tu pyramidou prochází ta energie, vy jako když jste hodně ten jako už nacítěný, řekněme člověk, cítíte nějakou změnu? Tak až takhle asi nacítěný nejsem, jako takhle úplně energie jako by neumím cítit, ale my jsme si to vůbec neuvědomili, když jsme to kupovali, ale pak se nám právě na to video, který posluchači viděli, tak se nám koukal člověk, který provádí celý život po egyptských pyramidách a říká nám, hele, víte, že jste si koupili pyramidu? A my jsme teprve jako tehdy na to koukli. Říká, aha, ono to je fakt rovnostranná pyramida, přesně nahoře. A on říká, no tak přesně jako vám ta energie proudí z té pyramidy dolů do toho objektu. A pak je tady ještě 300 let starý obrovský klenutý strop, sklep, protože tady byl pivovar původně. Aha. Takže to je zase ukotvený do země. A to je přesně zase to vyvážení a to propojení, o kterém jsme se bavili. Ta pyramida vlastně stahuje tu energii ze zhora a prochází to vlastně tím sklepem zase do toho ukotvení, do té země vlastně. Jo. Takže, teď mám úplně husinu, jak to říkám, takže ta energie tady krásně proudí. Jo. A neproudila by, kdyby to nebylo krásně ukotvený do té hmoty do země a současně napojený nahoru. A to je krásný obrázek k tomu, co jsme se bavili, jak je potřeba ty věci mít vlastně vyvážený a pak to tam teče. Co prožíváte, když tady chodíte po těch pastvinách, po těch loukách, teď se vás představuji se slamákem, s kolečkem tady. Co prožíváte, když vzpomínáte na těch 18 let ve Vivantisu? No, musím říct, že mně to přijde už jako úplně jako jiný život, jo? Že ten můj jako současný nastavení a současný jako životní styl, byť je to jako 4 roky zpátky, kdy jsem vlastně z Vivantisu odešel, tak je tak jako odlišnej, že já si vůbec už nedovedu představit, že jsem tam jako manažoval 300 zaměstnanců a měl 150 milionů směnku a prostě 11 e-shopů v x zemích a je to pro mě fakt už někde tak jako úplně za závojem, jak minulý život, takže... Jak perfekcionista zmanažuje 300 zaměstnanců? No, je to těžký. Musím říct, že zrovna jakoby ten management lidí nebyl úplně moje silná stránka, byť samozřejmě musel jsem se to naučit, nebylo jako jiné možnosti, když jsem tam byl jediný majitel a jediný jako CEO. Ale vlastně mě to hodně vyčerpávalo. To byl i důvod toho, proč jsem po asi 10 letech manažování zaměstnanců vyhořel. Protože mě jako vlastně nedělají dobře jako špatný vztahy s lidma. Jo? A když má člověk takhle velkou firmu a má směnku na 150 milionů a je v hyperdynamickém, hyperkonkurenčním prostředí tady 50 tisíc e-shopů v Čechách, tak musí ty lidi tlačit do výkonu, aby prostě ta firma fungovala, aby přežila, aby prostě jako rostla, protože kdo v e-commerce neroste, tak nepřežije. To je prostě rostoucí jako trh. Takže jsem musel na ty lidi tlačit a často samozřejmě se mi jako od nich dostávala jako negativní zpětná vazba ve smyslu, že nechtěli tolik prostě pracovat nebo se to nějak nepotkávalo s mým očekáváním jako perfekcionisty a tak dále. No a z toho já jsem měl pak vlastně jako ten špatný pocit, jo? Že s těma lidma nemám ty harmonické vztahy a to mě vyčerpávalo vlastně. A jak se vám potom podařilo jako z toho vyskočit, odprostit se vlastně od toho svého dítěte? Já si představím, že budu 18 let nějakou firmu, stojí mě to obrovské množství energie a potom teda takhle a je to pryč. No bylo to těžké, protože já navíc ještě tu firmu jsem hodně budoval jako z motivace jako vnitřní sebehodnoty, že to nebylo o tom, že bych jako chtěl vydělat peníze nebo jako nějaký jiný motivace, ale hodně jako... Já jsem byl dřív takový, jako když jsem byl dospělý jako outsider, moc jsem si nevěřil a tak. A ta firma byla pro mě prostředek, jak jako vlastně získat tu vnitřní jako sebehodnotu a samozřejmě i pro ty jako pro to mý okolí, aby viděli, že teda nejsem takový outsider, že něco jako dokážu. Že jste teda dost dobrý. Jo, že jsem dost dobrý. Takže to byla moje jako primární motivace a o to více vlastně člověk jako s tou firmou srostl, že? Protože to byla část jakoby mý identity, ta firma. Jsem se vlastně trošku schovával za tu firmu a vždycky jsem jako ukázal, tak já jsem tady vybudoval ten Vivantis a to byla vlastně ta moje jako sebehodnota. Takže o to těžší bylo se od toho oprostit a já jsem vlastně původně nepředpokládal vůbec, že bych tu firmu někdy prodal. Myslel jsem si, že ji budu budovat jako pro do konce života pro děti, což bylo samozřejmě strašně naivní v tomhletom typu biznisu, to jako nejde. No a proč jsem se vůbec jako došel k tomu, že bych ji chtěl a měl prodat, nebo dokonce pak už je musel, tak byly právě ty vyhoření, protože já jsem vlastně po těch 10 letech poprvé vyhořel. To vyhoření akutní bylo měsíc, kdy jsem měl měsíc jako blackout, jsem nebyl schopen dělat vůbec nic, absolutně. A pak jako rok jsem se z toho sbíral. No a po roce to přišlo znova
a po dalším roce potom znova, protože jsem ten nepoučitelný beran, který si myslel, tak když už jsem to jednou zvládnul. Prostě já tu zeď tou hlavou tak jdu dál prostě a dáme to prostě a vlastně ta firma jako rostla, že mi to jako bavilo a ta, i tu energii jsem ho do toho hodně dával, ale prostě jsem se vyčerpal. Jo. Ono 18 let je fakt strašně dlouhá doba budovat biznis a ještě jsem byl jako jediný majitel, exekutiva celou tu dobu a workoholik, takže těžko se mi jako delegovalo na ty lidi. No, takže mě to vlastně donutilo, protože to tělo i ta psychika už mi říkalo a ta duše, hele, tohle už jako fakt ne, takže mě to vypínalo právě tím vyhořením úplně natvrdo. A kdybych to neposlech, tak si myslím, že už tady jako asi nesedím, nebo bych byl v podstatně psychicky, fyzicky jako horším stavu. Musel jste třeba dokázat, řekněme, najít tu svoji sebehodnotu, sebelásku někde jinde, než skrze ty výkony a skrze firmy? No, ono na jednu stranu mi to opravdu jako reálně jako pomohlo, že jsem jako dokázal ocenit já sám sebe, jako i za to, co jsem prostě vykonal, za to, co jsem jako dokázal jako vlastně překonat, protože to podnikání, já říkám, že je never ending problem solving, že jo? Jako neboli krev, pot a slzy. A když to trvá 18 let, tak to člověka jako nějakým způsobem jako zocelí, takže jsem se na tom naučil jako obrovské množství věcí. A i to mě samozřejmě pomohlo objektivně jako si říct, hele, jako fakt seš dobrý, fakt jsi to jako hodně jako dokázal. Ale stejně pak musela jít ta cesta jako do nitra, jo? Nebo neřekl bych pak, já už jsem samozřejmě i jako v průběhu toho pracoval jako sám se sebou, osobní rozvoj vlastně už od nějakých třeba 18-20 let. Takže to bylo nějak paralelně, ale bylo to svým způsobem hodně jako furt tou firmou jako potlačení, že primární pro mě bylo, aby ta firma jako fungovala, aby to jako jelo, aby to jako rostlo a pak teda, když už jsem nemohl, nebo když jsem měl nějaký jako čas navíc, tak byl ten osobní rozvoj. No a když jsem prodal tu firmu, tak se to dostalo se do jiné fáze, se samozřejmě jako vylezly člověku věci, který třeba jako roky potlačoval kvůli tomu biznisu, takže to byla jako další fáze, i třeba s mojí ženou, jakoby partnerský věci a tak dále, takže i spolu jsme hodně jako jezdili na různý vlastně jako workshopy a semináře a tak. Takže se to dostalo jakoby ten osobní rozvoj do trošku jiného úhlu jako roviny a do jiné fáze a pokračujeme v tom dál, to je taky never ending. Musel jste třeba nějak, řekněme, se naučit víc rozumět svým emocím, svým pocitům, naslouchat vlastně tomu, řekněme, vnitřnímu hlasu? No určitě, to je asi jako důležitý téma. Takový, jako bych řekl, hlava versus srdce, nebo rozum versus cit. Já jsem byl vlastně strašně racionálně zaměřený, jako ještě třeba před 5, 8, 10 lety. Protože jsem studoval fakultu informačních technologií, prostě jsem analytický, logický typ, procesy, systémy, to bylo moje, ve Vivantisu to bylo pěkně všechno jako uspořádané, aby to jako fungovalo, což bylo jako super pro tu firmu, ale samozřejmě zase pro mě a pro moji duši to bylo příliš jako strukturovaný. Takže jsem, co byla vlastně moje, nebo co je furt jako moje velký téma, že se učím sestupovat z té hlavy jako do srdce a navnímávat si to víc takovým tím ženským pocitovým jako způsobem. Takže jako intuicí, srdcem, pocitem. A dneska bych řekl, že už to jako poměrně dobře umím, jako vůči tomu, když bych to porovnal třeba před těmi 10 lety, kdy jsem fakt jel jenom jako tou hlavou. A to bylo často jako vlastně na úkor sám sebe. A dneska třeba to říkám, že i když jako investuju do těch startupů, tak to uvádím na tom příkladu, že já si udělám všechny třeba jako logické analýzy, kritické myšlení, prostě vyspovídám ty zakladatele, jsem na ně jako tvrdý, abych jako opravdu jako zjistil všechny ty informace. Ale pak si dám nějaký odstup, prostě třeba 2, 3, 4 týdny, než se jako rozhodnu, jestli třeba do té firmy budu investovat. A navnímávám si to pocitem. Fakt jako čistě pocitem, když jdu třeba jako na procházku, jako uvolním se, mám na to čas jako klid, tak si jako představuju a navnímávám si. Co když do té firmy pošlu peníze? Jak se mi bude s těma lidma pracovat? Cítím, že ta firma jako bude dobrá a úspěšná, cítím, že tam budeme mít dobrý vztahy, cítím prostě, že ten projekt jako dává nějak smysl. A fakt jako ne logicky, ale jenom pocitově si to celý jako navnímávám. A takhle jako třeba 10x, 20x, 30x jako v průběhu těch několika dnů až týdnů, vždycky, když mě tak jako přijde na mysl. A ve výsledku z toho mám pak nějaký pocit, který mi říká, jako buď ano, teče tam energie, nejsou tam žádný bloky, mám z toho radost, naplňuje mě to, prostě jo, vidím v to, chci to dělat s nima a tak dále. A nebo je tam třeba nějaký
hele, jako možná bys jako na tom vydělal prachy, ale vlastně ty lidi ti úplně jako stopro třeba nesedějí, anebo ten projekt třeba ti úplně nějak jakoby nesedí a nevíš jako proč logicky, ale je to nějaký jako divný, anebo tam je jenom nějaký jako divný pocit, že tam jako nějak neteče jako energie, on se strašně špatně posvětí. Jako ta intuice tohleto, něco tam říká, no, i když nevím tak, jako logicky. Jo, a není to jako v hlavě, to se nedá jako uchopit hlavou, že by člověk tam měl přesně jako ty důvody, ale vlastně jako přes ten vnitřní pocit, když se to jako naučí člověk jako vnímat, tak má přístup jako k mnohem jako širší, bych řekl, jako databázi, anebo kvalitě rozhodování. Mm-hmm. No, vlastně buď to jedeme jenom tou hlavou, to, co máme v tom mozku, a ono i vlastně veškeré studie říkají, že jsme schopni využívat nějaké jednotky procent, že jo, jako v té vědomí mysli toho všeho, co tam máme v podvědomí a tak dále. Takže když jsme schopni se napojit, ať už na to naše podvědomí, tak už jenom to je jako řádově jako vyšší jako schopnost rozhodování, ale já věřím, že jsme schopni se napojit i na nějaké jako univerzální vědomí jako nad náma, že? Který má vlastně jako všechny ty informace. A když jsme schopni si tam trošku do toho šáhnout, trošku do toho podvědomí a trošku jako nahoru, tak to naše rozhodnutí může být jako stokrát, tisíckrát vlastně jako lepší, než když to sebelíp jako rozšrotujeme jenom tou hlavou. A to je vlastně to, co já se jako učím a co se snažíme nějak trošku i třeba touhletou formou předávat lidem, protože ta kvalita života je potom úplně jiná. A nejenom jako v tom, že já dokážu dělat jako mnohem lepší biznisový jako rozhodnutí. Mám třeba 19 investic a zatím všem těm startupům se daří. Statistika je, že jako 80% startupů během... Jasně, no. Takový ty klasický investoři, tady o to přijdu, tady se to uživí a tady dva prostě vyletí a zaplatí mi všechny ztráty. Tak mě zatím jako některý letí jako opravdu extrémně nahoru a ty ostatní rostou taky jako velmi dobře a žádný startup jako mi zkrachoval, ani to nevypadá. Jako, no. Takže řekl bych, že mám jako nadprůměrnou jako úspěšnost, čím i asi zase jako čekuju, jestli tyhle ty v úvozovkách pro někoho ezokeci, jako tady opisitek a o intuici, jestli fungují. Já se snažím vždycky to, co si jako nějak navnímám ze zhora, dát jako brutálně na zem a zjistit, jestli to jako v té realitě jako funguje, že? Protože jinak můžeme být přesně jako ustřelený v nějakých jako ezosférách. Ale já vlastně říkám, jak poznáme, že vlastně ty jako věci mezi nebem a zemí jako fungují, tak v našich životech, jo? Tak máme dobrý vztahy, jsme zdraví, máme hojnost, děláme to, co nás jako naplňuje. To je pro mě nějaký jako základ toho vlastně šťastného, spokojeného života. A když nám jako tyhle ty věci jako nefungují a myslíme si jenom, že jsme někde prostě jako v nějakých tady duchovních jako ezosférách, tak je něco špatně. Takže já se vždycky snažím, jako využívám ten potenciál vlastně těch duchovních, spirituálních věcí, ale vždycky to dávám jako na zem a snažím se jako aby to fungovalo jako v té realitě. A když to funguje, tak vím, že to prostě jako je správný. Mně se zase líbí, já jsem zmiňoval třeba toho Andrewa Carnegieho. A on třeba, když Napoleon Hill napsal knížku Myšlení bohatství, to vlastně bylo díky němu, tak on mu jako říkal, že se musí napojit na své, teď nemám to správně, myslím, říkal vyšší já, nebo, ale vlastně jako mluvil o tom samém jméno v jiných slovech. Jo. To je člověk, který dodnes je nejbohatší, by byl nejbohatším mužem na světě. Nikdo nenazbíral tolik majetku jako on a mluvil vlastně velmi podobně. Jo, když si vzpomenu, pak jsem si třeba vzpomněl na Steve Jobse. Ten jako říkával, naučte se důvěřovat svým střevům, jakoby, že jo, ty intuici. Jo, prostě, jo. Takže opět jako zase vidíme, 100 let dozadu i díl, i různí filozofové vlastně o tom jako mluví. A mě jako právě baví, že jste ten důkaz teďka, že opravdu se na tom člověk může jako spolehnout. Ale bychom nemuseli jít jako daleko. Einstein třeba nebo Tesla, že jo? No, taky vlastně se neví, všichni si myslí, že to vymysleli jakoby hlavou, ale když se prostě někde začtete pořádně do toho, jak oni fungovali, tak oni přesně využívali to, že si to jako ze zhoda nechávali posílat tou intuicí prostě do nějakého polospánku, že jo, teď jakoby nějaký sny a vlastně mu to přicházelo jako ve formě právě nějakých jako vizí a snění a těchto těch věcí a pak to jenom jako zexekoval do té hmoty. Ale právě, že spoustě lidí sice něco přijde jenom jako, jako třeba tou intuicí nebo mají tu vizi, ale už nejsou schopní to zexekovat do té hmoty. A to je přesně to, jak jsme se bavili, nahoře i dole. Je potřeba být hlavou v oblacích, ale nohama na zemi a vlastně ty věci, které nám chodí, být schopný tady v dávat do té reality a implementovat je do těch našich životů a odmakat to prostě. Napadla mě jedna věc, co by mě docela zajímalo. Když máte v té hlavě zažitý ty vzorce chování, vzorce myšlení, takhle se to řeší, tak mě to naučili rodiče, takhle jsem se to naučil v dětství.
tohle jako přeprogramovat, to jako podvědomí, že prostě takhle reaguju, že mi spouští se nějaká emoce, jo, jsem háklivej na něco a teď už to vlastně jako nechci a pak přicházejí ty výčitky, že jo, když ta emoce převezme to chování nade mnou. Zažíváte tohleto? Jak s tím pracujete? Určitě, taky se mi to nedaří ještě ve spoustě oblastech života, ale ve spoustě už se mi to zase daří, jako jo, a tohle naše automatické naprogramování nás samozřejmě jako strašně definuje. To je jako 80% našeho chování automatický, prostě podle toho, co jsme přesně v tom nejmenším dětství se naučili, ty naše prostě různý ochranné mechanismy, vzorce a jak nás prostě ta společnost jako ovlivnila. Takže je pro nás strašně těžký se toho zbavit, ale první věc je to vůbec jako uvidět, jo? Jako zkusit se trošku jako podívat na nás z nadhledu, řekněme, jasně. A vůbec jako si být vědomý, že ta emoce třeba na nás jde, nebo že už třeba jako vyběhla a zkoušet se podívat na to, proč se to děje, co je třeba ten spouštěč, co je jakoby zatím. Jo? A to já se snažím vždycky se jako sebe analyzovat, když se mi něco takového děje, tak nejenom jako si být toho vědom, ale snažit se jako jít za to, jo? Co to vlastně jako způsobilo a co je zatím. Jo? A jako dopátrávat se co nejblíž třeba i nějakým těm kořenům, které vznikly někde v dětství, jako v rodině a tak dále. Takže první level je za mě to jako vidět, zachytit to, druhý level dopátrat se někde, kde to vzniklo, a pak ten třetí level je ještě jako případně to odstranit, jo? Protože ono to nejde většinou jenom tak, že to jako silou jako si zakážeme, nebo že půjdeme do nějakého jako protitlaku. Většinou je potřeba jako opravdu pracovat s tou prvotní příčinou. Na to je samozřejmě jako spousta různých metod. My jsme třeba chodili na hodně jako konstelací se ženou. Mm-hmm. Vlastně systémové konstelace, jasně. Krásně jako v objevě a současně se tam i do velké míry třeba dají jakoby vyřešit. Ale existuje mnoho a mnoho různých metod regresí a všeho možného, kde se třeba i věci z minulých životů jako případně odvírají a dají nějakým způsobem řešit. Každý si musí vlastně najít tu svoji cestu v té paletě toho osobního rozvoje, opravdu nepřeberno jako lektorů a věcí, a jako nechci ani jako doporučovat nějakou jednu věc, protože každému sedí opravdu něco jiného. A jak se říká, tlučte a bude vám otevřeno. Takže když jako člověk chce a má opravdu tu touhu na těch věcech jako zapracovat, tak se mu ten správný guru nebo lektor jako, nebo knížka nebo reference od někoho objeví v tom životě. Tu správnou chvíli to prostě přijde. Jde otázka, jestli jsme to schopni vidět. No. Mě pořád jako trošičku teďka nejde do hlavy. Vy jste zmínil v rozhovoru, že jste od 18 se zajímal o ten osobní rozvoj. Trošku jste to zmínil, že pod svícemi tma kovářová kobla chodí bosa. Ale to je přesně jako podle mě ono. Jo. My to všechno víme. Rozumově. My víme, že není dobře dělat 16 hodin denně, ale prostě se nedokážeme jako... Kde je teda ta rovnováha mezi tím tvrdým biznesem, spiritualitou? Jak vy jste to poznal? Jaký je ten váš... Nechci říct, abyste dával jako tip, protože jak jste sám zmínil, každý mu funguje něco jiného, ale jak vy jste tu rovnováhu jakoby poznal? No, přesně jak jste říkal, my jako spoustu věcí víme, taky všechno jako v té hlavě už tisíckrát jsem jako věděl, ale stejně jsem jel vlastně těma naučenýma vzorcema, protože ty naše zakódované vzorce, což je vlastně o přežití, že jo, v tom jako dětství útlim, tak nás prostě jako ženou nějakým směrem a my to tou hlavou často jako nejsme schopní přeprat. Když jsme třeba v nějakém stresu, jo, že jak jsem vlastně řídil tu firmu, byl jsem jakoby pod tlakem, tak těžko člověk jako nemá člověk tu energii a ten odstup na to, aby jako dokázal měnit ty zažitý vzorce, protože je permanentně v krizi a jde na nějaký autopilota a snaží se hasit jako požáry vlastně jako každý den, jo. Bo aspoň u mě to tak bylo. Takže o to hůř se vlastně ty změny dělají. A mě vlastně donutilo až ten jako zdravotní stav, jako jo, fyzický i psychický, protože jak jsem říkal, to vyhoření, jako i další prostě pak nějaký zdravotní problémy, které s tím byly, které mě prostě jasně jako zaťukali na rameno a řekli, hele, takhle jako už ne, jako jo, prostě si takhle budeš pokračovat, tak tě vypneme. A to byla jako prostě... To už byl ten po třetí zdvižený ukazováček, jako že buď tak, poslouchej, anebo čau. A to už jsem fakt cítil, že už by bylo jako konec. Jo, už by to bylo špatný. Vlastně fakt by už si myslím, že jsem si jako koledoval o nějaký opravdu jako těžký onemocnění. Jsem fakt jako cítil už jako i jako na úrovni té duše. A už jsem říkal, ne, tak musím to prostě prodat. I kdybych to měl, jako jsem říkal tehdy, dát někomu jako zadarmo,
jsem se už jako modlil, každý den jsem se fakt modlil jako a říkám, už si to vemte. Už mě tý firmy jako zbav, protože já už to prostě nedám. Jako, jo. A teď z toho nejde vystoupit, jo, protože jak jsem byl jako jediný majitel zadlužený na 150 milionů, tak přesto, že jsem byl jako vyhořelý, i hotovej, tak já jsem z toho nemohl jako vystoupit, jako, jo, nebo jsem si myslel, že nemůžu, jako, jo, protože ta firma vlastně jako musela nějak jako existovat, pokračovat, musel ji někdo řídit. Až do té chvíle, než jsem jí prostě vlastně prodal. Tak pořád tam bylo 300 zaměstnanců, že to je vlastně jako zodpovědnost za 300 rodin, že jo? No to taky, to je jako další věc, jo, což jako není úplně sranda, jako na malom městě jako Chrudim, jo, že jako není to Praha, kde ty lidi si druhý den najdou jako jiný zaměstnání, jo, takže tam byla taky tahle ta zodpovědnost určitě velká. Zase se mi jako potvrzuje to, co už možná čeho si všímám čím dál častěji, spousta podnikatelů vždycky má jako potom v tom životě nějaký ten okamžik zlomovej, který jim přesně ukáže ten jako zvedlej ukazováček a buď toho vidějí nebo ne. Jo, a často ty podnikatele jako ze svého principu jsou hodně právě tvrdohlaví, že aby jako vlastně něco vybudovali, tak musíte být jako svým způsobem nějak jako trošku extrémní v tom. A proto je pak jako zastaví až zase nějaká jako extrémnější věc, jo? Ať už je to právě většinou nějaký jako psychický nebo fyzický problém a nebo prostě rozvod a nebo prostě nemoc krach prostě, firmy, nějaká jo, situace na trhu a tak dále. Já nevím, jestli to je třeba jenom nějaký můj jako dojem, protože jsem v takové, jak řekněme, bublině, ale můj pocit je, že i ve spoustě korporátech, i ve spoustě firmách už se dneska o té spiritualitě mluví mnohem víc, než tomu bylo třeba před 10 lety. Mají tam různé kouče, jo, zajímají se vlastně o ten duševní stav lidí, protože jako už mnoho těch manažerů, podnikatelů si uvědomuje, že prostě ty lidi nejde vyždímat, jako hadr zahodit a potom jako to vzít jako zdroj, že si zase někde najdu někoho jiného. Je tohle to taky nějaký váš jako pocit? Určitě díky bohu se tohle to celý jako posouvá, nejenom v tom biznisovém prostředí, ale i vlastně obecně jako mezi lidma. Jako když já jsem se začal o tu spiritualitu zajímat někde před těmi 25 lety, tak řekl bych, že to bylo třeba 0,5% lidí, který nějak jako se o to zajímalo. Dneska bych řekl, že už to je třeba 10% lidí nebo víc i jako v nějaký jako úrovni. A stejně tak to vlastně prolíná se do těch firem a to je jako strašně dobře a strašně potřeba. I vlastně třeba v té psychické péči. Já si tady trošku přihřeju polivčičku s mým startupem Hedepy, což je vlastně... Teď mi to naskočilo v hlavě, že se na to zeptám, takže super. A dneska vlastně po 2 letech, co jak jsem zainvestoval do toho startupu, tak děláme 3000 konzultací měsíčně, jsme v 7 zemích, máme tam spoustu velkých firm právě, který to kupujou jako benefit pro svý zaměstnance a je to skvělý, že ty firmy už jim jde trošku víc i o toho člověka, i o to psychické zdraví, než jenom přesně, jak říkáte, vyždímat a vyměnit. A tam třeba konkrétně v tom Hedepy, když to zmiňujete, tam je ta hlavní cílovka, jsou ty firmy nebo jako koncoví zákazníci? Zatím jsme víc zaměření na koncoví zákazníky, ale chceme výrazně posilovat ten segment firem, aby to bylo aspoň 50 na 50. Jo, rozumím. Možná teďka my jsme hodně mluvili o té spiritualitě, někteří si už fakt říká, že jsme možná nějaký ezomaniaci, ale opravdu to tak není. Martin rozhodně má několik milionů opravdu ve firmách. Pojďme možná, já jsem sám dělal rozhovory, ať už s Pavlem Černým z Econy, s Honzou Fabínem z vlastně kuchyňské nádobí, že luxusní. Možná tam bude ještě někdo z vašeho portfolia, jako ani nevím. Vy jste sám zmínil, že neinvestujete do firem, ale do lidí s dobrou karmou. Jak podle tu karmu jakoby vycítíte? Mám na to excelovskou tabulku. Fakt? Je to jako tak, že prostě na ten první schůzku přijde ten jako analytický Martin Rozhoň, který je ten Vivantis, je to ten zlej člověk, co chce vidět jako ty čísla a potom se teda jako odprostí od té role a vstoupujete do toho svého jako naciťování. Ne, ono tam je samozřejmě oboje jako paralelně, jo, ale na té schůzce samozřejmě převezme jako tu akci, ta hlava, nejdřív, jo, ta racionalita, takže se samozřejmě jako bavíme o těch motivacích toho člověka, o tom biznesu, o číslech, jakou má vizi, jaký chce naplnit, jakou strategii, co už pro to udělal a jako je to spíš jako v té racionálnější rovině. Ale samozřejmě já si to mezi tím jako naciťuju, ono v podstatě i kdyby ten člověk se mnou mluvil o čemkoliv jiným, jako jo, tak vlastně z té jeho intonace, z toho, jak prostě jako mluví, z té jeho energie, z nonverbální komunikace, já si ho vlastně jako natypovávám, jo. A když jako, většinou jako takovej ten první dojem jako během 15-20 minut člověk jako získá, pak už se to jenom tak jako
třeba na dalších schůzkách ten dojem jako dolaďuje, kdy i třeba záměrně zkusím vyvolat jako nějaký jako problematičtější jako téma, abych věděl, jako, jak zareaguje třeba pod nějakým tlakem, když mu řeknu třeba něco nepříjemného, nějak jako zatlačím. Tak to není z toho důvodu, že bych na něj chtěl být nepříjemný, ale že chci vidět, jak vlastně ten člověk zareaguje, jestli třeba jako je otevřen nějaký zpětný vazbě, nebo jestli bude za každou cenu si jako obhajovat to svoje. Chci jako si nacítit vlastně jeho motivaci, jestli to dělá pro peníze, nebo pro nějakou jako vizi, nebo z nějakých svých jako vnitřních jakoby pohnutek. A vlastně ten důvod, proč to dělá, jako, jo, hlavně je to proč, jako, jak se říká Start with Why, že jo, to je ta známá knížka. Ano, Simon Sinek. Ano, ano. Tak to je jako strašně důležitý, protože to vlastně definuje pak všechno to okolo. Jak moc racionální smysl dává tohle místo? No to vůbec, jako jo. To, často se mě lidi ptají, jako, nebo to nazývají, že to je jako další jako biznisový projekt, ale tohle vlastně není vůbec biznisový projekt. Já jsem se musel na to teďka dokonce i zadlužit v řádu desítek milionů, protože všechny peníze disponibilní mám rozinvestovaný jako ve startupech. Takže jsme prodali chalupu, statek, co jsme měli, a ještě jsem si musel od jako nebankovní instituce půjčit peníze, protože v covidu hotely banky nefinancují. Takže to je docela jako velký úrok. A tyhle ty peníze se nikdy nevrátí. To, jako, to víte už. A jakoby, ani jsme nechtěli, aby se vraceli. To je vlastně jako nějaká investice právě z těch peněz, který jsem viděl na Vivantisu. Teďka do toho dáváme další peníze, protože to tady nějak jako zvelebujeme a současně jako už tady platíme nějaký 3 zaměstnance a tak dále. A myslíme si, že ještě do toho třeba jako 5 milionů budeme muset dát, než to bude aspoň na nule. A náš cíl je, aby to bylo jako 0 plus. Vlastně vůbec nemáme nějaké očekávání, že to nějaký peníze bude vydělávat, ani třeba jako na naše mzdy se ženou, to prostě budeme jako mít někde odinut ty peníze. Protože chceme zase, aby to bylo jako současně, aby to bylo jako hezký tady pro ty lidi, takže to bude znamenat nějaký jako další investice. A současně, aby to bylo ale přístupný, aby to nebylo jenom pro nějakou jako VIP smetánku, která je schopná platit jako šílený peníze. My tady vlastně třeba v rámci těch kurzů seminářů máme ubytování za 650 korun jako na osobu, což je jako brutálně pod trhem v rámci třeba jako takového typu jako objektu nebo místa. Takže kdybychom to provozovali třeba jako hotel, jak to tady bylo provozované ještě minulý rok, tak ty ceny by byly minimálně dvojnásobný, dneska už spíš jako vícenásobný díky tomu té inflaci a tak dále. Ale tím, že to není jako náš cíl na tom vydělávat peníze, tak nám to vlastně jako nevadí. Takže jako svým způsobem ten projekt jako racionální není z pohledu jako nějakého biznesu nebo i dalších věcí, ale já prostě cítím, že to jako mám dělat, že mě to naplňuje, že mi to dává jako radost, že mě to baví tady jako na tom pracovat a dávat do toho ty peníze a prostě je to jako nějak vnitřně cítím, že mě to naplňuje. Není potřeba to dělat pro ty peníze, prostě jednoduše. Není potřeba, no. Co byste mi řekl před 20 lety, kdybych za váma přišel do Vivantisu a ukázal vám fotku, jak tady jezdíte s tím kolečkem a jak jste se zadlužil a za jaký úrok a co tady budujete? No, tak to bych tomu asi nevěřil, že něco takového se stane, protože tehdy jsem byl jako mindsetově nastavený někde úplně jako jinde a právě jsem si myslel, že ten Vivantis budu budovat jako celý život a jakože mě bude vlastně naplňovat takováhle věc, bych asi jako tehdy ještě netušil. No. Ale jsem rád, že se to takhle změnilo, protože jak říkám, nedovedu si představit, že bych dneska ještě jako vlastně na full time budoval nějakou firmu a řešil všechny ty věci, které ta denní exekutiva jako přináší. To jsem si užil jako až nad hlavu a byť tady jako taky nezahálím, jo, jako pracuji tady opravdu jako hodně, jo, ale spíš teda jako fyzicky a spíš jako venku a na něčem, co opravdu mi dává jako hluboký smysl i jako pro ostatní, že to není jenom jako kvůli vydělávání peněz nebo zvyšování sebehodnoty. Tak naštěstí díky dnešní době můžete i odsaď být v komunikaci s lidmi, což je na té moderní technologii krásný způsob, když si stěžuje, jak nás to jenom okrádá. Tady jsou ty krásný pozitiva. Když jste přijel, tak jsem měl 3hodinový board online, takže hezky to prokládám, vždycky mezi tím vožením hnoje nebo něčeho jiného kolečkem, tak odskočím na board a je to vlastně i takový jako příjemný, že to je zase na obě dvě ty strany. Jo? Jednak je to tady nějaká ta fyzická nezisková práce na něčem, co nás vlastně jako naplňuje, baví a tak. A pak je to zase jako nějaká
mentální, kreativní práce na něčem, co mi zase umožní to spolufinancovat z těch peněz, který na tom díky Bohu, nebo dejme tomu díky Bohu vydělám. Jaký je Martin Rozhoň investor? Jak vy pomáháte vlastně těm firmám, kromě toho, že jim dáte peníze? Tak já se snažím si vybírat ty projekty, které mě jako baví spolutvořit. Takže by mě asi nebavilo jenom jako dát do nějakého projektu jako peníze, ale snažím se, pokud to jde a pokud tam je moje jako přidaná hodnota, těm projektům pomáhat, zejména jakoby v té začáteční fázi. Já vlastně paradoxně nejvíc odmakám ještě předtím, než do toho investuju, protože tam chci, aby jsme si jako odladili celou strategii, spočítali to do čísel, sladili se, jak to bude fungovat. A teprve až pak vlastně došli k tomu, že budu nebo nebudu investovat. Ono vlastně i z toho pak vyjde, kolik peněz, jakou ta firma může mít v budoucnu jako hodnotu, poznáme se s těma lidma a tak. Takže ještě předtím, než investuju, tak hodně toho odmakám a pak se snažím na té strategické rovině těm firmám pomáhat. Vlastně dá se říct ve všech těch oblastech, jednak tím, že jsem vybudoval ten Vivantis a ta firma byla poměrně komplexní, tak rozumím tak jako z toho strategického pohledu mnoha oblastem. Rozumím jako logistice, rozumím IT, rozumím jako v obchodu, zákaznický péči, financím, prostě všem těm jako základním oblastem nějak jako rozumím a to se snažím přenášet do těch firm, ale hlavně tím, že mám už nějakých jako 20 investic a zase z těch firm samozřejmě to know-how si jako čerpám a současně, když jsem vybíral těch 20 investic, tak jsem viděl stovky startupů. A jako mluvil jsem s těma founderem, poznal jsem ty jejich strategie, jak uvažujou a tohle to všechno know-how vlastně já pak jsem schopný zase přinášet do těch firm. Takže když za mnou přijde, dejme tomu Honza Fabíny nebo Pavel Milan Černý a že potřebují řešit třeba tohle to a že si s tím neví rady, tak já zapátrám hlavy a říkám, hele, tam u té firmy jsem to viděl a řešili to takhle. U téhle té firmy to řešili takhle. Tady to bylo úspěšný, tady to nebylo úspěšný a zkusím vlastně jako přinést nějaký takový jako out of the box myšlenky, které třeba toho foundera nenapadnou, když žije jenom v tom svým jako zúženým pohledu. Se vytváří takový mastermind s těma firmama, mi to jo, přijde jo, trošku. Asi se to tak i dá říct. No, takže tohle to se tam snažím jako přinášet. Nejsem žádný té firmě na ně jako exekutivní úrovni, to bych ani jako nezvládal, ani nechtěl, ale v podstatě s většinou těch firm komunikuju na nějaký jako týdenní, 14-denní, měsíční jako strategický jako úrovni. Která z těch investic vám dneska dělá radost, která vám teďka vybyhla první? No teď asi to HDP, jak jsme se bavili, protože HDP opravdu za 2 roky jako kluci, kteří to založili, udělali obrovský kus práce. Oni to založili vlastně v reakci na COVID, kdy se začal brutálně zhoršovat psychický stav jako lidí. Obrovsky narostly deprese a další vlastně psychické onemocnění. A oni si řekli, hele, tak jak bychom mohli pomoct této situaci, která se jako děje, tak pojďme zkusit jako lidem přiblížit psychoterapii online, donést je vlastně k ním do obyváku, když se ani moc jako by nemohlo, jako třeba k těm psychoterapeutům by to bylo problematický. A v podstatě z nuly, dneska po těch 2 letech, vybudovali firmu, která má stovky vlastně psychoterapeutů, 1000 konzultací měsíčně v 7 zemích a má dneska hodnotu stovky milionů korun, no, což jako i biznisově jako velmi zajímavý. A to mě na tom baví, že vlastně ty kluci, který já jsem poznal ještě ve Vivantisu, kdy pro mě pomáhali mě stavět brand Vivantisu, protože mají ještě marketingovou agenturu, tak jsou jako skvělí lidsky, takže jsou to ty lídři s dobrou karmou. Ten projekt mi dává smysl, protože těm lidem jako pomáhá a současně na tom pravděpodobně vydělám jako velmi zajímavý peníze, takže je to spojení vlastně všech těch věcí, které... Vlastně všechno to, o čem jsme se tady jako bavili, krásně jako ukázaný na tom a to je právě jednom projektu. To spojení v tom středu, jasně. Ve všech těch oblastí krásně. Je nějaká kniha, která vás v životě opravdu ovlivnila? No, knížek jsem přečetl hodně, zejména právě různý jako oblasti jako osobního rozvoje, ale i biznisový. Ale asi kdybych řekl jenom jednu, tak by to jako nebylo fér, protože není žádná asi jedna, která by byla jako top úplně. Ale možná řeknu jednu, že jsme tady jako 2 muži, tak knížka pro muže mě teď nějak jako naběhla. David Dejde, Cesta pravého muže. Tak to bych doporučil všem chlapům, aby si koupili a přečetli.
je to hodně jako o vztazích s ženami, což je i pro mě výzva s mojí manželkou. Já myslím, že to je výzva pro každého muže, kterému záleží na vztahu se ženou. Já jsem ji teda nečet, ale nejste jediný, kdo mi ji doporučuje jako, nebo zmiňuje v podcastu, takže mám ji už ve svém seznamu připravenou. Tak to je asi další signál. Říká, okay. Sledujte znamení u cesty. Takže dobře, dobře. Tak si ji už opravdu koupit. A doporučuji i ostatním mužům, kteří tohle to sledují, tak tahle ta knížka je opravdu velmi jako krásně esenčně napsaná. Není to žádný těžký čtení, jedna kapitolka na 3 stránky, 4 vlastně před spaním. Ale je tam jako cítit přesně jako ta esence. Ten David Deida to krásně umí, jako ne, jako vlastně klinický psycholog. Současně jako tu spiritualitu umí propojit s tou psychologií. Je to tam nádherně jako popsané. Takže to bych doporučil. Co pro vás znamená čas? No, to je pro mě velký téma, protože já, jak jsem jako workaholic, tak mám furt pocit, že jako nemám čas, jako, že musím všechno jako stihnout, teď jako se snažím, jako, abych všechny ty věci udělal, mám ty to-do úkolovníčky, jako jo. Takže jako hodně s tím časem bojuju. Ale vlastně, jako když bych teda měl to vzít teďka z nějaký jako odstupu, nadhledu, tak v té spirituální rovině vlastně se dá říct, že ten čas jako neexistuje. Já jsem chtěl říct, kdo vám řekl, že vlastníte čas, když ho nemáte. No, ale ono vlastně, když se podíváte třeba i na kvantovou fyziku a na tyhle ty věci, které mě se dneska strašně moc líbí, že ta věda, minimálně ta z té kvantové fyziky, se potkává s tou spiritualitou. Když si poslechnete třeba Jana Raka, poručuji posluchačům, na YouTube je spousta jeho videí, tak to je vlastně vědec nejvyššího kalibru. Tak on dělá v tom výzkumném CERNu, že jo? Pracoval v CERNu a v jiných vlastně jako ústavech, kde jako nejvyšší level, že jo, té kvantové fyziky. Profesor, jako, takže člověk z té vědy. Ale současně krásně dovede vlastně propojit to s tou spiritualitou, takže bych ho možná doporučil, jestli to ještě neměl v podcastu. Tak jak se to krásně potkává? Ta dnešní doba je úžasná, že vlastně všechny ty spirituální moudra, který jako jim člověk může a nemusí věřit, tak jsou dneska už dokázaný tou kvantovou fyzikou, akorát to ještě v tom mainstreamu není příliš jako zkomunikovaný, ale ten Honza Rak o tom krásně mluví. A tam právě jedna z těch věcí je, že ten čas jako neexistuje. Vlastně, že ta síla té myšlenky a toho záměru je tam úplně krásně vidět na těch experimentech, že třeba ty částice tam jsou jenom, když jako jsou tím vědomím pozorovány. Když nejsou pozorovány tím vědomím, tak tam ty částice nejsou nebo neinteragují. A to je právě pro mě ten důkaz, že primární je to vědomí, že vlastně to vědomí teprve jako ovlivňuje a tvoří na té hmotné úrovni. Takže když bych se měl dostat ještě tady do trošku víc jako EZO pro někoho pohledu, tak já vlastně dneska uvažuji o tom světě, ve kterém žijeme, že to je taková jako virtuální realita. By the way, jsem zainvestovaný i vlastně ve startupu na virtuální realitu VR Genies, který dodávají brýle pro virtuální realitu třeba do NASA a na výcvik amerických pilotů a tak dále. A tak mě k tomu možná trošku jako ta analogie víc jako jde, protože v tom VR se už jako trošku víc jako delší dobu pohybuju. A mám pocit, že ten náš svět je vlastně takový naše VR, že když se narodíme, jak si nadáme ty VR brýle, pustíme si tam nějaký ten software, který jsme si jako řekli, že si chceme jako odřít. Ten svůj život. Matrix si vytváříme. Svůj Matrix, přesně. Pustíme si tam ten Matrix. A ten Matrix je podle mě vytvořený podle toho, co ta duše se rozhodla při tom vtělení jako tady si zažít. Protože já to vnímám tak, že se jako inkarnuje víckrát, takže ta duše nějak postupně si zažívá to, co potřebuje, aby se nějak jako posunula jako v té úrovni toho vědomí. A takže si tam jako nasadíme ty brýle, pustíme si tam ten program, nainkarnujeme se do té rodiny, která nám přesně jako ozrcadlí ten program, který si tady jako chceme zažít, nastáhneme si tam ty programy naše vlastně, o kterých jsme se bavili, no a pak se tady v tom nějak jako snažíme teda jako koupat a přežít a měnit to a vlastně zažíváme si přes tu fyzickou hmotu to, co si ta duše, když není inkarnovaná, nemůže jakoby zažít. Ale současně to má tu výhodu, že my to vlastně můžeme změnit na úrovni toho vědomí, na úrovni té myšlenky, můžeme měnit tu hmotu. To si sice jako většina z nás neuvědomuje, anebo i ty, co už si to uvědomují, včetně mě, tak se to jako ještě neumí úplně třeba realizovat. Ale v některých oblastech ano, já mám pocit, že mně se to třeba už jako hodně dobře daří v tom biznisu, v tom investování těch startupů, že vlastně s tou úrovní vědomí, kterou do toho jako vstupuju a s tím mindsetem, to je hodně jako o vnitřní práci, o různým prostě třeba, když mě napadne nějaká myšlenka, tak ji okamžitě jako změnit a přeprogramovat ty naše jako vnitřní nastavení a mít tam furt ten správný jako
mindset, tu správnou úroveň vědomí a ten správný záměr, aby to bylo v souladu jako s náma a současně, aby to bylo tím směrem, který jako chceme, aby nás to třeba jako naplňovalo, přinášelo nám to tu hojnost, aby jsme tvořili něco jako smysluplného. Tak mám pocit, že tohle to všechno vlastně díky tomu, že žijeme jako v té virtuální realitě, jsme schopní změnit, akorát to ještě jako příliš jako neumíme, ale myslím si, že to lidstvo a ta jako vývoj toho našeho vědomí k tomu jasně směřuje a že třeba za 100, 200, 300 let tak bude jako to úplně normální, že jako víme a umíme to i jako to měnit jako v té hmotě a že jako budeme schopní vlastně dosahovat té hojnosti a být mnohem zdravější a naplněnější a že to vlastně i ten posun té spirituality v tom v našich individuálních životech, ale třeba v tom biznesném prostředí, že to je přesně jakoby o tohleto. Že z toho máte jako dobrý pocit, že to jako jde tím správným směrem? Určitě, ono samozřejmě to svým způsobem možná ještě jako polarizuje společnost, že část společnosti jako jde tímhletím směrem, už se to nějak jako uvědomuje a nějak jako podle toho žije a pak jako nějaká druhá část společnosti to třeba jako nechce a myslí si, že to jakoby je jinak a že ten hmotný svět nás tady jako ovlivňuje a že my jsme jen ty oběti, kterých tady v tom nějak musíme jako žít. Tak to jsou vlastně ty dva extrémy, že jo? Jsou to přesně ty dva extrémy, jako jo. A svým způsobem pocit, že to trošku jako, jako rozštěpuje jako tu společnost a že to v určitým způsobem jako naráží, že jo. Vy jste říkal, že mám nějakou svoji sociální Jasně. bublinu, ale když půjdete, nevím, tady třeba do hospody, tak tam je třeba jiná sociální bublina a že kdybyste se tam začal o těchto věcech bavit, tak vám možná dají po hubě s prominutím, protože je to příliš daleko od té jeho reality, Jasně. jejich Jasně. jako reality, jo. Takže myslím si, že to bude ještě jako trvat hodně dlouho, řádově třeba stovky let, než jako to lidstvo se posune jako v té úrovni vědomí, ale i za ten můj krátký život, kdy to třeba těch 20 let, 30 let si nějak jako uvědomil, tak si myslím, že se to obrovským způsobem jako posunulo. A že to je furt jenom jako začátek a že vlastně čím víc lidí tohleto žije, tím se jako umocňuje, tím opět musím, jak to říkám, to je pro mě vždycky signál, že to je jako správně, umocňuje ten vývoj, že to vlastně jde víc a víc exponenciálně, čím jako víc to kritické množství lidí si to uvědomuje a pracuje na tom a snaží se to změnit a zvyšuje si to vědomí a je víc souladu se sebou a víc jde i přes ty pocity. Takže z toho mám vlastně jako dobrý pocit. A vlastně i tenhle prostor, tohle místo, tak to slouží k tomu, aby tohle, o čem se bavíme, jako se mohlo víc dít a rychleji dít a pro víc lidí dít. Takže to je vlastně i ta naše motivace, proč tohle to děláme. Umět se jako vypnout, zastavit, vrátit se k sobě. Jo, já taky vlastně často říkám ve svém podcastu, že ten svět vlastně třece není černobílej. Jo, není potřeba všechno polarizovat, hledat něco mezi a nesoudit. Vy jste krásně řekl mimochodem během našeho rozhovoru, že nemáte s tímhle místem krásná, žádná očekávání, což je podle mě ten nejlepší stav, nemít očekávání, protože pak může být člověk jenom příjemně překvapený. A je to vlastně vždycky strašně jako jednoduchý, když se na tím člověk zamyslí, ale uvědomit si to a opravdu to dělat, opravdu to žít, to je podle mě to jako to umění a proto jsem i rád, že jste mě tady přivítal, že jsme mohli trošku dát nahlídnout do toho vašeho mindsetu. Měl bych tady pro vás ještě poslední otázku a ta zní, pokud byste měl příležitost dát svému mladšímu já nějakou radu, jak by ta rada zněla? No, tak teď jako jsem o tom chtěl začít přemýšlet, ale než jsem začal přemýšlet, tak mi to přišlo intuitivně a to je vždycky dobrý to zachytnout, protože někdy to ta hlava přebije a teď začne něco vymýšlet. Úplně první, co mi tam naběhlo, aniž jsem o tom přemýšlel, tak bylo nehoň se. Že přesně jak s tím časem, jak jsme se bavili, já jsem se celý život vlastně jako strašně honil a strašně jsem běžel za tím výkonem a že něco jako musím udělat a že něco nestihnu a tak. Tak teď mě jako ze zhora přišlo jako nehoň se, jako být víc v klidu. A to je furt ještě pro mě jako i pro mě současný a je to ta moje informace, protože já jako furt hodně jako jedu na ten výkon a snažím se to stihnout a aby to bylo co nejlepší a abych byl co nejlepší a tak dále. Jo. Takže je to pro mě furt výzva. Super. Martine, já vám moc děkuji za rozhovor. Super, já děkuji, že jste přijel. Perfektně. Tak to byl Martin Rozhoň. Dejte mi prosím vědět, jak se vám naše povídání líbilo. Já se ještě jednou moc omlouvám za tu technickou nedokonalost někdy v půlce našeho rozhovoru. Bohužel někdy se to nepovede. Martinovi tam vypadl port a byl trošičku slyšet, jako když mluví z flašky. Mě to moc mrzí. Já jsem se s tím opravdu pral, abyste ho slyšeli, jak je to jen možné. Přesto věřím, že jste ty jeho myšlenky zachytili.
To je na tom, věřím, právě to důležité. Tak mi prosím napište na e-mail eder@improvio.cz, co si odnášíte z našeho povídání. No a jestli máte třeba tip na nějakého dalšího hosta, nebo vy sami byste chtěli být hostem podcastu Myšlením na vrchol, tak mi pište, klidně, moc rád, vás tady přivítám a budu se těšit na všechny vaše zprávy. A jako vždy, tak i dnes vám přeji úspěšný a krásný den.